Bertičku, pojď sem. Pojď za mnou, pojď. Pojď sem, pojď. Pojď sem, pojď sem. Pojď sem, Bertičku. Tam vede nějaká... Plave. To je úžasný, plave. Prdelka moje plave. Prdelka plave. Ale sám mnou nepůjde asi, dej, pojď sem, Bertičku. Dej si no, na. Běž, přines míček, tak si no. Přines míček, se tam nepůjdu na. Pojď sem, pojď, pojď sem. Pojď. Pojď sem, Bertičku. A jako tam dám, koukej. Pojď za páničkem, pojď. Ty vole, tam nechal pantofly. Pozor, pozor. Je. Naštěstí vyplavala. A je to humus. Ty vole, holka to ti povím. Vy jste postavičky 3. Necháš tu. Ty, nechte se bej, kej si no. Na, kej si. Na. No, přines, kej si no. Přines, honem. Přines, Casey. Přines. Slyší. Přines mi ten míček. Přines míček. Kej si no. Přines ten míček. Jak už si navádá. Kej si no. Kej si no. Kej si na. Přines. Je tam. Pojď. Kabel si klacek na míče vysere. Tak co, ne. No, přines míček. Když děláš to, ne. Budu muset takhle si dát do té vody. To by byl asi vrchol. Bertičku, jsi nějaká slepice zloupá, co? Taky hodná. Pojď sem, pojď. Taky hodná. Pusto. Pij si. Pusto. Pij si, pusto. Pustíš to? Pusto. Na čumáky šáhni. To se mnou nechcel, ne? Pojď. Hanna? Skoč. Běž šiptu. No. To je frérka, ty vole. Ty, pustíš to, pusto. No já. Bertíku, pojď sem. No, hele. Přines. Tak, běž. Hele, koukej. Ten míček bys taky mohla přinést laskavě. Bertíku, na? Přines. To nebere. Poklepej se, ne? S kým hede? Co nám klepeš? Ty se na míček dones, jako. Boha, kamarádka, no nepůjdu. A ona to jsou oba dva. A teď přines míček, Casey. Kde je míček? Pojď sem, pojď. Jak to Bertíku, je taky hodná, pojď. Pusto. Ty si ho. Pusto. Bertino. Pusto. Na? Hele, co? Koukej. Ne, mám na to ty vole, mu dává. No ale jdi ode mě, běž. Už tě mohl natočit. Bertíku, pojď sem, vem sem tu želvičku. Teda co to je? Tady si hraj, no ty nosí, víš co, on je zvyklý to nosit. Počkej, já mu budu nosit, pojď sem Bertíku, pojď. Pojď sem. Bertíku. Tak. Přeseš to mě, jo? Pusto. Bertíku. Míček, Casey, míček. Přines míček. Míček. Pusto.
Pust to, Bertíku, pustíš to. Přines. Pojď. Přines, ty vody, padáš. Pojď sem, pojď. Ne. Ty dáváš. Je, ty si ho, ten míček je kde? Hodná, tak jsi hodná. A ten míček musí být. Člověče. Na, kýsne, na. Pojď sem. Hej, míček. Ale tomu míčku asi beru si míček.